Já chci Zavolej. hrát s tebou. Jo, já pak chci, dám, ale pak já chci dám, hrát s pak tebou. dám. Proč Něco nechceš hrát teď, teď? Proč? Protože Jo, protože chceš být něco jako do ty práce. kluci, tak jo, jasně, buď Ne, jako oni. Jo, teď tak konci jdi jenom na jiný teamspeak, jdi na jiný teamspeak, mě to jedno, jdi na jiný teamspeak, pojď, jdi. Jdi na jiný teamspeak, mě to jedno. A proč? Já tady budu? Ne, jdi na jiný teamspeak. Já tady budu? Však už se mě nevracej. Jak se otvírají ty dveře, dobrý? Já se dívám, tady. To bylo nejlepší hej, co jsem slyšela. Já jsem se polila. Neklipujte to nikdo, prosím. A to Forest se neví. Já, já nevím, jak se přidává na Steamu. Jakoby, vyhráš Shift-L, a jsi v tom okýnku. Já se dívat tak u přátele budu máš budu přidat přítele napravo. Fels, jak už máš, fels, máš přátele, lupičku, příchozí žádosti a vedle toho máš přidat přítele, to se rozklikneš. Máš tam okýnko a máš tam zadejte kód uživatele. Přijde, že mě rozumí. Man, prosím, že ty. Mám málo medica. Co ten tě posral? Kámo, ty si hádrž hubu, vole. Co můžeme kde? Oj, nie. I'm stuck. Stop, bro. Hlavně, já jsem natáčela tu pozvánku a já jsem se strašně ujebávala na tom, že jsem mohla říct sex napim, protože sex napim. Haha. Ne? Nechápete mě? To byl dobrý april. Čau! No! Ono to furt ječí! Kdo to udělal? Burné? Burné, ty máš regulární ban! Ty máš regulární ban! Ty máš ban! Dala jsem mu ban? Má ban, že jo? Kon. Dead kon. Za Bčko to máš. Jo, dobrý je. Zapálím auto. Plus, no. Bench. On je na shortu ještě. Short a bench. To je tvoje. To musíš. Za plantem a short. Všim to vyšlím. No, oni pak sem půjdou trash talkovat a já ten nechci banovat. Tak ty si hodně zajímu, no. Tam. Nikde jsem neměla ještě vytáhli špatnou pizzu. Lol, halo? Ty pičo! Holy shit, já jsem měla teď infarkt. Huh. Dobrý, co ti jebe? Tak na tady tu hru nám nervy. Prošel. Já se na tebe nemůžu koukat, tebe to seká tak jak kokot. A to je extrém, ale to se nedá. Já jsem zpátky, chat. Já jsem potřeba odskočit. Fuj, konečně pryč. Falešná. Nikdo neklipoval. Dík. Tak to je moc těch lidí, halo? Jak se říká, kdo pozdě chodí, sere v síni. To tak nějak to je. Co? Co? Počkám se na hru. Na klos! Pohodě, mám. Jak se dělá asi prodat tyhle mám oči, tyhle na hlavě? Mám na hlavě, no, ale koukej dopředu, nahoru. Držu mu tak, ticho. A bigger party. It must be like a... Wait, what? Už jsem se dostala, tady nic není. A jsem se našla, že mám málo HP. Aj, nemůžu se schovat. Já jsem běžela na prtu. On mě neviděl. Viděl mě? Co ti jebe? Ježiš, jsem god gamer. To počkáme, až jsem přijel. To pojďte asi, no. A dost, teda. Haló? Nesi mu nacúval, ti čo? V rampě. Palác, rampa, palác. Hej, oni zase jdou heroik. Nejdou. Jaký heroik, ti čo? Jeden byl B house zase. Možná tě nebudou čekat, jeli. Moc. Hej, to zase nabejtil celý. Skoro. Ještě jeden! Si na ní nemít. Kde je? Prdeli. Na schodech byl.
Okej, dáme ONSko. How about we finally have some fun? Co když nám na deny? I appreciate your help, but I'm not sure. I thought there was something between us. At times it felt that way, but not enough for me. Let's keep our focus on what's important here. Já jsem dostala deny? Oh, okay. 3, 2, 1. Máňo, podělej! To je jako... Taky, no. To je jakoby experience ruined, to dobrý, no to mohl být dobrý klip a teď je z toho velký hovno. Bez té kamerky bude sranda. Co ti jebe, tak to jsou kokoti v té hře. Jak vám to třeba přijde, třeba to jde jakoby ze západu. Oh. Já nejumpla, když jsem mluvila ruku. Zde mě to, ale nevím kde. Máš tady. Tam kapiku s tebou. Viděl bombu, jo? Viděl bombu. Pod mě klopala ruka. Klepe CS. Já půjdem ještě na A. Pojďte otočit přes konu. Ještě se tam! Oba. Tak pojď tam. To neběž. No ne, byla za to stejně. Nebo Miley. Mám ho, pohoda. Jsem se tak... Breathe, man, breathe. Tak jsem nějak klopal CSko, jak se to řekl. Bohužel. No ale my jsme splnili ty quest, ty pičoni mě prostě. Já mám regulárně jedna, chat, go the fuck away, man. Mám všechny tři? Já nemám ještě jednu pičovinu nemám. Kde jí mám asi najít, kokot? Kde jí mám asi najít? Já jsem byla všude. Někde za mnou. On je za mnou. Ten borec je za mnou. Já tam chcem dělat. Na jakou mám jít? Nevidím ani hlí, kokot. Víte, co je dobrý? Já mám sice baterku v té kameře a mám nějaký pičovnoční vidění, ale já nevím ani hlí, kokot. Proč je to rozostřený? Proč je to rozostřený? Proč mě to nutí skákat tam, když tam nechci? Dobře, skočíme tam. No, my tam nejdeme. A dobrý, v pohodě. A dost. Díky za trpělivost. Jo, v pohodě. Proč ta kamera je rozostřená? Just give me a reason, just... Let's run away together on our own. Just lead me into your world.